Dva šeky na 100 000 korun přinesli zástupci hokejového klubu BK Mladá Boleslav do mladoboleslavské Klaudiánovy nemocnice. Výtěžek z tradičních charitativních zápasů tentokrát putuje na oddělení ARO a ORL. Spolupráce s nemocnicí pro nás je dlouhodobá a každý rok ty oddělení měníme, takže letos jsme se domluvili na těchto dvou odděleních s vedením nemocnice. ORL, tam asi se to už jako nabízelo, protože týmoví lékaři dva jsou z ORL, takže tam už to k tomu spělo delší dobu. A pokud jde o ARO, měli jsme symbol srdce na dresu, tak máme to taky daný jasně celkem. Každé oddělení potřebuje nepřetržitě doplňovat, obnovovat a modernizovat své vybavení a zařízení, takže samozřejmě tyto prostředky budou použity tak, že na konci to budou sami pociťovat pacienti, protože samozřejmě všechny ty nástroje a všecko to vybavení slouží k tomu, abychom poskytli co nejkvalitnější péči pacientům. Oddělení ORL peníze využije na nákup pulzních oximetrů. Také oddělení ARO už má pro svoji část daru konkrétní využití. Konkrétně bude použita na zakoupení defibrilátoru, resuscitačního přístroje pro resuscitační tým, který působí v rámci celé nemocnice. Kromě vedení hokejového klubu a nemocnice se slavnostního předání šeků zúčastnili i dva hokejisté extraligové Mladé Boleslavy, útočník Jan Stránský a obránce Martin Pláněk. Bohumil Horáček, první Boleslavská.